neuvěřitelná barevná variabilita vodnic. Oni si pravděpodobně zvyknou v novém prostoru a pokusí se svou barvu vyladit tak, aby co nejvíce odpovídala jejich současnému prostředí. Ale protože jsou tu nově, tak to zatím moc neumí a drží nebo ukazují nám, jaké škále barev a vzorů jsou schopné, jakou škálu jsou schopné vytvořit.